Základná časť Starobrno univerzitnej ligy sa skončila. V poslednom magazíne vám ukážeme zostrihy z niekoľkých zápasov, ako aj postupujúce týmy do piatkového play-off. Začníme bojom medzi týmami BJ Seaman a Chad Ney. O priebehu zápasu nám viac povedal David Šimák z víťazného týmu. Tak jak by zhodnotil dnešný zápas? No, dnešní zápas si myslím, že jsme začali dobře, 2-0 jsme vyhrávali, potom jsme si to nechali trošku utýct s našima chybama a ke konci teda jsme zabrali a ze štěstím jsme vyhráli, no, protože jsme ještě vlastně 4 minuty před koncem prohrávali 3-2 a myslím si, že pak jsme zabrali a ze štěstím jsme vyhráli. Ale trošku jsem si zahákl za soupeře a jak jsem padal, tak jsem mi otočil palec, ale myslím si, že to bude dobrý. No tak vzhledem k tomu, že jsme vlastně první zápas prohráli minulý týden a jinak jsme všechno vyhráli, tak si myslím, že se nám vedlo dobře. Teď nás trošku svírá hráčský kádr, že máme hodně zranění a někteří jsou odcestovaní v zahraničí, tak doufám, že to dáme dokupy na playoff. Některé týmy už dopredu vedia, že se do vyraďovacej časti nedostanou. Některé ale o playoff bojují červení do posledného hvízdu. Derniere to ušlo v posledních sekundách. Vy jste vlastně tím posledním, vy jste tím gólem sekund před koncem vlastně přišli o možnost postoupit do play-off, je to tak? Jo, je to tak, no, bohužel už jsme nemohli na střídání, měli jsme jenom jednoho ještě zraněného, do toho ještě jeden hráč poli, takový pololazar, takže jsme to hráli na doraz a posledně už jsme nemohli, no. Tak není to play-off, takže nespokojenost jednoznačně, na druhou stranu sehrávali jsme se, máme nějaký nový kluky, takže jsme to dali dohromady a uvidíme, co příští sezónu, jestli to bude lepší. V těch předešlých to vždycky bylo na playoff a vždycky jenom v prvním kole, ale to teda nejhorší výsledek za poslední 3 roky. V zápase Pozný Zber versus Paralympiakos už nešlo prakticky o nič. Vinári mali další fázu už zaručenou, Paralympionici už nemali žiadnu šancu dostať sa na 5. postupové miesto. Začali však oveľa lepšie ako favoriti a po koncovkách Sobotku a Peňáza viedli nad domácimi 0-2. V 31. minúte sa Pozný Zber spametal a znižoval za neho Dolina, no a v poslednej 10 minútovke ďalšími 3 gólmi otočili zápas vo svoj prospech. Góly dávali Sedláček, Šácha a opäť Dolina a základnú časť zakončili víťazstvom. Poďme sa teda pozrieť na rozlosovanie 16 najlepších mužstiev univerzitnej ligy, ktoré sa pobijú o putovný Masarykov pohár. V 8. finále sa stretne vicemajster Imperium z FSPS, Pozný Zber vyzve Unistars Brno, The Invincibles sa pobijú s týmom Tak určite, Bagatino bude hrať o postup z Big Test Icicles, obhajcovia titulu Namlsaní cukrári začnú so Spartou, Masaryk Club B si zahrá proti Victoria's Secret, Valašský oddiel s pobrežím Liehoviny a nakoniec Chad Ney s premrhanými talentami. Všetko vyvrcholí v piatok 13. a okrem super zápasov vás na Sokole čaká výborná atmosféra s pivkom, občerstvením a Red Bullmi. Tak neváhajte a príďte. Lúčia sa s vami Mišo Kuper, Pája Golasovský, Jakub Mesároš a Libor Macháček.